Vítejte v Riu, dneska tu mám chodkyni Anešku Drahotovou. Anešku, ahoj. Ahoj. První otázka musí přijít. Chodíš s někým? Teď jo. S dalšíma 40 ženskýma jsem dneska viděl. Jo, takhle, tak to bylo na 75. Jo, 75, ty jsi byla desátá, no. Takže si porazila 65 závodnic. Je to úspěch, ne? Tak asi to takhle, není to propadák, určitě, je to jako s tím způsobem úspěch to je, ale já jsem trošku doufala v lepší výsledek. Chápu, že když se běží, takže prostě můžeš běžet rychlejc, ale u té chůze si myslím, že tam je určitý moment, kdy prostě jít rychlejc nejde. Můžeš mi to nějak vysvětlit? No jako takový moment asi je, ale většinou nastanáš později, co ti dojdou síly, takže vlastně k němu jakoby když nedojde. Jako jo, takhle se špatně vysvětluje, ale vlastně ta technika, už mám tak zmáklou, že jakoby ta technika tě nelimituje, že prostě fakt už jakoby, už jako spíš nemůžeš ty, než že bys jako mohl jít rychlejc. Takže ty jdeš prostě pilu vlastně od začátku? Tak to ne, vlastně dneska to bylo tak, že jsem šla první desítku trošičku úplně než druhou, což je jakoby dobrý, ale bohužel 9 závodnic šlo ještě druhou desítku rychlejc. Takže jakoby nejdeš úplně od začátku naplno, to by asi nešlo úplně jakoby vydržet, ale ta tepovka je hodně vysoko už od začátku. A je nějaký moment, kdy si řekneš, to už nemůžu dojít? No, většinou to je jako na konci, no, jako to se jako neřeknu, že už nemůžu dojít, ale už je to takový, že dneska se mi to třeba úplně nestalo, ale loni v Pekingu jsem prostě už fakt nevěděla, jako ten poslední kilák si prostě už vůbec nepamatuju. A jde v té chůzi, prostě vedete tím závodním krokem, že jo, prostě, no. Tou technikou. A jde prostě, jako když fakt nemůžeš, tak se prostě povolit a dojít to tak jako lážo plážo? To nejde, to jakoby, když fakt nemůžeš, tak jako zpomalíš a takhle, to by mě se ještě jako nestalo. Ono to je, vem si to tak, že my trénujeme, jako, my jsme na to zvyklí na ty 20 kilometrů, takže prostě v tom tréninku máš jako víc i kilometrů, takže vlastně po tebe těch 20 potom, jako oni si to lidi představují, že to je strašně jako maraton, ale pro mě to de facto jakoby je relativně už krátká trať. Nebo ne krátká, ale není to nic, na co bych se jako připravovala, že to bude strašný pochod. A jaký je tvůj nejdelší pochod? No, tak nejvíc v tréninku, jako by, když nepočítám túry, tak v tréninku jakoby opravdu na té tepovce, tak jsem šla nejvíc 30, ale to bylo takový, jako to je spíš výjimečný. A jsi třeba, máš turistka, máš ráda turistiku, prochází se jen tak přírodou? Tak úplně jako jen tak přírodou, to je trošku nuda, ale mám ráda vysokohorskou turistiku, s rodičema jsme jezdili do Dolomit, nebo takhle do Alp, to bylo skvělý. Ale teď na to není moc čas a hlavně jsem zjistila, že ani nejsem tak úplně trpělivá, že už mě to možná těch 6 hodin, jak tam člověk pochoduje, třeba než se dostane na ferátu k nějakému výstupu, tak to už je možná moc. Chodíš ráda třeba i běžím životem, někdy když ujede autobus, tak si řeknu, jo, jsou to 4 zastávky, projdu se. Ale nevím, jestli ty to nemáš jako práci. Ne, já jako ráda chodím a občas jako by nechápu ty lidi, kteří čekají prostě 10 minut na tramvaj, která jede prostě 2 zastávky, že to jako člověk úplně v pohodě dojde, takže takže to jako to mě vůbec nevadí. Takže můžeme tě potkat na Petříně, na Vyšehradě, někde si procházet normálně v parku. Tak je to možný. OK, co tě čeká dál teďka? Tak teďka si trochu odpočinu, půjdu zítra zafandit, se moc těším. A po návratu do Čech ještě v září vlastně poběžím Matony Grand Prix v Praze, nebo Birel, nevím teďka, jak se to přesně jmenuje. A půlmaraton v Ústí, protože vlastně mám ještě určitý jakovýhle povinnosti. Takže vedle chození běháš? Jo. Takhle tak. No a pak nějaká dovča a uvidíme, co se udělá v říjnu. Anešku, ať se ti daří, ať ti to chodí dál. Díky moc. Měj se. Čau. Čau.